Ahoj, dnes praktické rady, jak začít nový vztah ve vyšším věku. A rovnou chci říct, že je mi jasné, jaké pochybnosti žena po 50 má. Už není tolik atraktivní, má strach, zda zaujme, zda se do ní vůbec může někdo zamilovat. A když ti řeknu, že muži mají naprosto stejné obavy, ale ještě mnohem větší, protože se bojí, zda uspějí jako muži v sexu, zda uspokojí dostatečně ženu, když už mu to tolik nejde jako za mlada. Strach ze selhání je u mužů největší ze všech strachů, protože základní potřeba, kterou muži mají, je být tím nejvíc samcem ze všech. Takže se uklidni, protože muži po 50 mají určitě mnohem větší strach ze selhání než my ženy. Nastav si v hlavě, že jsi svobodná jako kdysi a hledáš partnera jako kdysi. Jsi stejná jako tenkrát. Máš možná nějaké zkušenosti, zranění, ale to má i nový partner. A tak buď taková, jaká jsi a rozhlížej se. Snaž se být přitažlivá. Muži jsou přece vizuální bytosti, takže se dívají. A buď klidně aktivní při seznamování. Používej svoje ženské nástroje. Máš úsměv, pohled. Víš dneska už přece, jak zaujmout, když se ti muž líbí. Ale potom to nech na něm. Nech veškerou aktivitu potom na něm. Pokud se s někým seznámíš, tak se nech dobývat. Teprve ve chvíli, kdy muže přitáhneš, tak začni fungovat jako skutečná žena, která ví, kdo je. Že umí být pasivní a nechat aktivitu na partnerovi. Teprve potom začni používat svoje ženské dovednosti, které tě učím. Projevuj mu úctu, chval ho a dávej mu najevo, že ti může být k něčemu užitečný, aby s ním vzbudila pocit potřebnosti, takže si od něj nech pomáhat. Možná třeba z toho vyleze, že je zadaný a že hledá jenom povyražení, ale to určitě odmítni, protože přece nejsi žádná náhražka nebo bokovka. Možná se bláznivě zamiluješ na první pohled a on bude zadaný. Ale v tom případě to dělá jako za mlada. Odmítni sex a trvej na tom, že sex bude, až si budeš jistá. Lákej, ale buď nekompromisní. Nebuď jenom milenkou, protože tím trvalý vztah rozhodně nezískáš. A pokud jsi sama, tak už víš, jak si naplnit čas. Můžeš dělat, co tě baví. Tak to dělej. Aktivuj, dělej svoje koníčky. Přece hlavně při nich můžeš najít spřízněnou duši. Můžeš najít přátelé, kteří mají stejné zájmy. A nakonec i mezi nimi nového partnera. Protože v baru nebo doma na gauči partnera určitě nenajdeš. Tak se otevři a rozhlédni se.